Ahoj přáteli v Česku, zdravím z Bali, já jsem Jura. Baliec, který mluví česky a... Co bude, přeště. Bali je ideální místo pro vlastně dovolenou. Prostě tady lidi nejsou spíchat, pohoda, věc, pohoda, klidek, tabaček. A... porad sluníčku. Už. Ahoj, zdravím z Bali, přáteli v Česku. Znova, prosím. Ahoj, přátel. That's gone, jo? Ahoj, přáteli v Česku. Zdravím z Bali. U nás pohoda, klidek, tabáček. A nic není problém. Ciao lásko, ciao lásko, ty jediná nejkrásnější na světě, následanou.